Až tu nevieš prečítať, tak to sa môj syn pýta. Pohode to. Ahojte, syn sa pýta. Čo sa stane, keď niekto zomrie? Na totižto zomrel dedeček. A keď zomrel, tak sme takto neriešil, ale teraz o rok neskôr prichádza ten moment, že čo sa vlastne stane a čo sa deje potom s tými, čo zostanú. Tak sme prišli, že sa to prideme. Když by si nerozuměl, tak se do toho vložil té odpovědi a ptej se, jo? Ty jsi totiž považoval dědečka. Ano, byl to můj dědko Janko, můj praprapradědko. Tak, a teď dědko Janko, ty jsi ho bral, že je to jenom ta forma, to těličko, které vnímáš, je to tak? To si bral, že je to tvůj dědko, to, co vidí tvoje oči, jo? No. To, co on hovoří, že to je tvůj dědko. No, je, aj tak. Ale Bobánku, to, kým ten dědko bol, tak to je to, co ty nemůžeš vidět očima, co nemůžeš slyšet ušima, co nemůžeš ochutnat ústy, rozumíš? A nemůžeš si na to šáhnout. To, že ty si vnímal dědečka jako to tělíčko, tak to bylo jenom proto, že tvoje smysly, co jsme teď jmenovali, ho prostě viděli a říkal si mu dědko. A to byla jenom forma, formička. Ale to, kým dětko je, tak je věčné a nikdy neumírá. Takže dětko stále žije, ale nemá to tělíčko. Ne, len ta duša letí po obloha jako ptáčku. No tak vidíš, ty to víš. No tak vidíš, ty jsi jenom potvrzení, že jo? On už babči povedal, že už ho nič netrápí. Ale jsme se aj tak opět. Ešte druhá otázka. A je možné, že sa v ďalšom živote zás stretneme? Víš co, to není podstatné. Vždycky je dôležité, co je teď. Hm? Když si hraješ, no tak si hraješ. Je to tak? Tak není dôležité. Tady toto. Jestli se stretnete. V podstate on žije stále, takže... Ona je s nami, ako rodičia, že sme takí zviazaní teraz v tomto živote, že či sa vlastne nejakým spôsobom... My sme takí spojení so sobou. No to byť, môžeš byť dál takhle spojený. Asi. Asi. No.